jménem Českého rybářského svazu Most bych vás chtěl pozvat na 7. rybí slavnosti na rybochovné soustavě Pavel, které se odehrajou tuto sobotu 26. Začínáme v 9 hodin, mělo by to pokračovat až do nějakých 18. Těšit se můžete na rybí speciality, uzený ryby, klobásy, pivo, limonády, ale hlavně doprovodný program, který je určený zejména pro děti. Budou tu různé atrakce, odměny sladkosti, dárečky, rybářské upomínkové předměty. Bude tu samozřejmě i každoroční možnost pro děti, aby si tady zarybařili na našem rybníce, který je plný ryb. Půjčíme jim tady pruty, dáme jim tady nástrahy. Budou se jim věnovat naši zkušení rybářský kolegové. Podle toho, jaký nám slibují počasí, myslím si, že to bude krásný den.